všichni spořbí. Tady to neznáme. Natekli ucho. Že by obnovil svůj kariér. Černou dušičku má. Tady to má pěkný malou dušičku. My colleagues will only take care of your safety and comfort throughout the entire flight. We wish you a pleasant and comfortable flight. Should you have any questions, please do not hesitate to contact any of us. A něco počurá si. Jo. Český paštikářník. Vůbec neznáme ty vole. Je to nějaký nový všechno. Ti Francí. Tak letěl ty po Francii, ne? Jo, busem. Jo. 18 hodin bus. Hledáme našeho Ubera. Kde je ten Uber? Mím. Jedeme do pryč, odsaď. My jsme je Teslou, ne Renaultem, ty vole. Escape. Renault Escape, ty vole, to je náš kočár. Kočár do centra. Tady to je samý cizinec, ty vole. Ty Paříži, to je samý cizinec. Tak jak se ti líbí v Paříži? Já jsem toho moc neviděla. Ale mají tady zimu, tyjo. Poslední dva dny hezky v Čechách, tyjo, a my odletíme do Paříže do takový zimy. Kdyby to mamka věděla, ty vole. To bys zase nechápala. Bičiky. Hej, tady to mají takový vyvěšený. Co? Tady to mají takový vyvěšený a... No, s tím dělají, vej. Jo. To je něco pro Majku, ty vole, to jdu natočit, ne? Majko, našel jsem krámek přímo pro tebe. Tady by se ti líbilo. Ty vole. Jsme na Moulin Rouge, ty vole, už to je tady cítit. Welcome in Paris. Tak, Moulin Rouge, ty vole. Tady, co se dělo za hříchy, ani nechci přemýšlet. Stoj. To je to. Stoj.
Řekni mi, co se tady odehrálo za zvěrstva. To já nevím. To já jsem slušná holka, to já nevím. Levnější přistavení na Moulin Rouge, tyjo, 200 euro. Pro jedno, mazec. Abych rád věděl, kde je ta bazilika. To bude zase někdy schovaná na kopci, ty vole. 1000 schodů. Na bazilika. Kde tě mám? Tady. Jsem s těma studentkama strašně, ne? Těšíš se na schody? Ne. Buzova žena, ty vole. Jako kurka. Nakládačka. Je. Tak to je krásný teda. Tak jdeme. Bazilika čeká. Tak nahoře nebudu vypadat. Víš? Tak to jsou pizdět schody, ale... Co tam hledáš? Tak já mám podolek. Poklad? Na francouzský riviéře. Machám. Musíš mít dítě. Ty furt musíš, svůj uhlí. Musíš ty na sebe dávat pozor. Ty dí, prosím tě. Jsi moje dítě. Se ti líbí Paříž. Pěkný, to je tedy můj kucí. Sakrko. Jde dneška faním Bohemce a net Slavii, ty vole. Slavie. Byli jsme zaprodaný, tyjo, nějakýma uprchlíkama, tyjo. Dneska Slavie vyhraje. A Bohemka včera dostala na prdel, 4-0, tyjo. Spartička jí dala bigu. Nemůžu takový záběr nikdy použiješ. Vycházíme do baziliky. Jedna z nejkrásnějších na světě. Musím konstatovat, že to je pěkný kostelík. Je to tady perfektní. Ale podívejte se, jak to mají špinavý. To je tak hrozně špinavý. Hrozně. Sama špína. Pak jim zase něco vyhoří a vyberu 15 miliard, ty vole. Že je tam víc. Co to je? Co to je? To neznám. Co to je za slova dvě tady ty? Co je kytí? Co
to bude peklo dneska. Marcel, ty vole, jsi nějaký rozduvaněný asi. Když jsme tady. Na stadionku, tyjo, 50 000 lidí. Bude pecka. Fotbal za náma. Fotbal byl skvělý, atmosféra úplně úžasná. Teďka jsem asi 300 metrů od bytu. A už mě bolej nohy, mám 28 000 kroků dneska. Celkem vyřízený. A orientovat se tady v Paříži. Bez internetu. A dopravit se domů autobusem. To je prdel. To je fakt mazec, tyba. Ale dal jsem to. Takže je to v pohodě. Tak máme 10 hodin. Vyrážíme do města. Dneska máme v plánu Louvre. Operu. Nějaký ty zahrady. Nějaký ty nákupy. A uvidíme. Co nám nohy dovolej. Myslím, že toho nebude moc. Plán, 20 kiláčků. Dnešní plán, dnešní itinerář je na 20 km. Včera jsem měl 28 000 kroků, tak to tak odpovídá 20 km. Něco přes. Tak uvidíme, jak to dopadne. Já vím, co bylo se teď bude mimče větší, protože už tady moc místa není. Jsi buřtík? Pojď, rychleď. Ty
takzvaný pěkný parčík. To je pěkný parčík. Stonehenge. Všechno tady máš, ty vole, na dlaní. Všechno máš na dlaní. Tady. Samý suchý. Už to udržím, ty vole. Kráva. Pošup, ty vole. Řekni nám, jak jsi se dneska vyspal. Blbě. Jako to byla noc, ty vole. Já přijel vydundanej ze zápasu, jako kráva. Ležel jsem na to, na madraci a byla mi hrozná zima, jenomže jsem byl tak unavený, že jsem ani nestihl, nebo ani jsem nezapnul topení. Jsem říkal, musím spát, jo. Tak jsem se schoulil úplně do takového klubíčka. To nepomohlo ani. Takže katastrofa. No. Jsem nevěděla, že se podíváme i do Ria. Do Lisabonu. Tady si jezdíme celou Evropu. Ty vole. Všechno máš na dlaní. Takhle. Takhle na dlaní. La baguette? La baguette? La cappuccino? První holčina, která uměla anglicky, tyjo. Po dvou dnech. To je mazec. Jakýhle derby? Jako? Není to špatný v té Paříži. Člověk se podívá na různý místa. Svádním místě, tak si to váš. Kurva. Tohle. Nobody.
bude tam někde iPhone. Každý iPhone. Je tady. No počkej, až budeme stát u toho, se posereš. Jo, poseru, protože nebudu stát na tom, ale jenom pod tím. Já už tam byl, víš totiž. Já už jsem to viděl, jaký to je. Ty z toho budeš zase vyřízena. Z nějaký iPhone. Jdeme se podívat, jestli je Maří Magdalena tam, kde je. Jestli je schovaná. Schovaná. Jo. Sangzal. Nějaký paštikáři. Z Česka. To je paráda, tady skoro nikdo není. Kde je ta Maří Magdalena? Já nevím, tady ještě nebyla, ty jsi tady byl. Tady není. Pás růže. Hey baby, jak to jde? Já už jedu nohama z kyčle, protože už mě ani kolena neposlouchají. Silou vůle. Jo. Už vidím světlo na konci tunelu. Jo. Blížíme se k domovu. Ještě dáme nějaký nákupek. Rychlej. Pak se natáhneme, ty, a budeme ležet. Do rána, ty vole, nohy jak konve. Mě ten vejle pěkně prodražil. Prasklý displej na mým miláčku, víte, jo? Já nemám prasklý displej. No. Já myslím na mýho miláčka Samsung Galaxy S10 Plus. Prostě miláček nebyl nikdy. Nehoda. Jak bych to udělala já, to bych dostala CRS. Ty vole. Doufám, že budou velké odměny. Jak jsem v piči. Čekáme na autobus, jedeme se podívat na Vouřilou Notre Dame. Jsem zvědavý, co z ní zbylo. A dalších ještě 15 zastávek asi máme. Asi 8 km. Jenom, co to je dneska? To je v pohodě. Thank you.
Co? Domů. Kam? Domů. Kam domů? Megabit. Proč? Vím, jsme to viděli, já nevím. Ze mě socha, tady toho čekám. A je to perfektní. No. To je zajímavý, že v Česku ji nedostanu na žádný hrad ani zámek a tady bobíháš kostely, ty vole, dívej. Protože tady jsou pěkný. Pěkný kostely? Jo. Už jako docela na jedno brdo teda, to jsme viděli. Co mi pěkný kostel tady je. Co má, to má kopka. Nevypadá to vůbec zlé tady, v těch lucemburských zahradách. Ale šaolinský mnich, ty vole. Miyagi. Co je, baby? Nem? Plný nos. To píše. To bodlo. To zasyčilo, ty vole. Jak když si dám pivo. No ty jo. To. Tady jsem byl. Tady to znám jako si boty. Tady jsem si dával palačinku. Byl jsem i vevnitř kostelíku. Pěkný. Hele, šachy. Škoda, že nemáme figurky, tyhle bych si tě tady podal. Hele, skákej. Čekej. No. Ať ze mě, nebo ať nevyklepíš mimčo, tyjo. A tady to známe. Okay.
jakojiž pro Twitch. Hmm. Jak porčoval? Kde tu na Notre Dame? Tamhle. To tady neznáš? Ještě nebyla, nebo co? Ne, nebyla. Ta ženská byla protivná jak prdel. Typická francouzka, ty vole. Protivná jak prdel. Víš? Je to Notre Dame? Ty jo. Tady v té Paříži by se člověk vyznal. Tady to znám, ty vole, tady jsem si, už jsem si vzpomněl. Já jsem si myslel, že jsme tu přišli, ale nepřišli. Jdeme hodně dobře. Víš? Nebolí. Čapkaný nohy. Co to je? Co? Tohle? Conciergerie. Mně kaplo, buď to byl holub, anebo začíná chcát. Začíná chcát. Houby. To je perfektní výlet. Asi bych tady neměl stát, protože jsem zrovna ve prostřed kruhového objezdu. Ale to super. Takový půs ještě jdeme? Jo, tamhle k tomu sloupu. Je, tady tu chci fotku za to. Takzvaná pařížská siesta. Pohoda u fontány.
četli? To je různá. Huawei, ty vole. Disney oblouk. Za mnou. Tak si tu štrádu jedne na Disney oblouk. Tady v tom metru ty samý bludiště asi. Kam jde? Dívám se, ne? Musím dělat video, tak se nediv. Zalize asi na oběd nepůjdeme. Asi ne, ty vole, asi ne. Asi nemá. Francouzi nechodí do práce, ty vole. Oni chodí, ty vole, ve 12 hodin do kina, nebo co? Vole, tady stojí fronty na to, aby se tam podívali, ty vole. Ježišmarja, já jsem se těla lekla, ty debil, ne? Co je, Janet? Uj, jsem se zase bála, kde seš. To, že jsi mi prdel potom. Vždycky leknu, tyjo. Na Paris. Je suis. Merci. To asi nebudou vojáci a učitelky. Instagram. Instagram. Se podívejte, jak mají v Paříži celý pruh pro cyklisty, to je úplně boží, tyjo. V Česku, tyjo, máme metrovou uličku a člověk se bojí toho, že to někdo srazí.
tu. No. Sucha svobody tady je. Jsme skoro v Americe. Skoro. Chceš čurat? Ty za chvilku budeš v hrobě. Já v hrobě a hned počurána. Hladová. Jo. Chudák Mimčo, no. Hladový. Jo, ten díky tají. To je ono. Proto sem lidi jezdí, ty, aby viděli tamhle to. Má hlad. Vím, čo má hlad. Jo. A já taky. Já taky. Jako vlk. Tak najdeme nějakou restauraci. Restaurante. A půjdeme se nadlábnout. Jo. Už se nám to dělá. Se právě perfektně nadlábli. Bylo to super. A jdem dál. Jdem za Napoleonem. Jo, to tvoje jedno pivo ti dává. Napoleonem. Napoleonem. Jdeme za Napoleonem. Uje. Uje. Invalidovně. A co byla invalidovna? Nevím. Ozdravna pro vojáky. Jo, to jsme tady dobře. Jo. Já si můžu vylačit ten... Já jim řeknu, že mám utržený vaz v koleni. Jo, hamstring. Jo, natažený hamstring. Občas tříslo, ale hlavně ty vazy v koleni. A hlavně máme nemocnou hlavu, co se týká fotbalu. Jo, jsme střelený. Je pohřbený, kdo? Napoleon. Bonaparte. Už to neřekneš. Ne, tě zkouším. To neumí říct? Napoleon. Prostě Napoleon Bonaparte. Jo? Tady to? To je... Ne, tak pro tě vyživo ani nevidím tady. Napoleon, kde je ten prcek? Žublublable. Žublublable. Žumapelko. Žublublable? Žublublable. Řekni žumapelko. Žublublable? Přesně. Jsi jak Joey. Uj. Uj. Kdy mám manželku? Zase někoho zdrhla. Teď to musím. No, štyčně. To je mazec. Je to Eiffelová. Thank you.
Jak by řekl Jobin, to je mazec. To je pořádná věž teda. On by tady Huawei. Aby si ho zavařil. Chci tebe. Chci tebe natočit, ne? Já bych mi natočit. To je krása. To je Milana. To je prostě nádhera tady tu. Dobrý. No, já hledám. Zajdlouho se nám to tam možná být. To je paráda. Je paráda. Na to nemáme moc čas. Poslední oběd v Paříži. Nadlábneme se a vyrážíme na letiště. No se musí nechat, ty bagetky mají výborný. Ty křupo. Kde je to dítě? Není. Který je? Jdeme si na hřebku. Vidíme tady holub pod nohama. Ano, holky dobrý na holky. A burger? Prostě burger. Tak jsme po obědě. Vzhledem k tomu, že jsme se ráno zdrželi, protože nejel dlouho autobus a teďka jsme dlouho čekali na jídlo, tak nesťáme metro, tak čekáme na Ubera. Zase, ty vole. Máme 3/4 hodiny na letiště. A... Mám to mít tak. Můžu se modlit, ty vole. Můžu se modlit, ty vole, aby nám to neuletělo. A já bych nesil zápas, ty vole, to by bylo hrozný. Vidíš? Se blížíme. Terminál 2. Jsme zase v Paříži. Zase vycházíme z letiště. Prvý v neděli a po druhý ve čtvrtek, ty vole. Ta Paříž tady konečný. Teďka ještě nejí tramvaj, ty vole. Máme dvě letenky z Prahy do Paříže. Takže jsme přijeli na letiště, koukáme na to, na tabuli. Říkáme, ty vole, tady není let do Prahy. Ani nemůže být, když dneska neletěl. Tak jsme ty ho museli koupit na zítřek na ráno. Teďka hledáme ubytování. A co se musím dostat do města? Musíme zpátky do Paříže. No, je to mazec. Takže aby toho nebylo málo,
tak nejenom, že nemáme letenky z Paříže do Prahy, tak jsme sedli na tramvaj, že pojedeme na okraj Paříže a pak metrem do centra. A potom z centra na ubytování, tak jsme nastoupili do tramvaje a chytnul nás revizor. Protože nám nešli koupit týzdenky, tak jsme se na to vykašlali. A jeli jsme. A jeli jsme. Hnedka po nás chtěl jízdenku, samozřejmě jsme ji neměli, že jo. Naštěstí byl v pohodě, takže si máme vystoupit a koupit si novou. Takže teď už možná se i dostaneme zpátky do Paříže. Ale jestli se tady to bude takhle vlejc, tak se asi v životě dneska neubytujeme. Takže jestli někdy budu nadávat na pražskou dopravu, tak mi dejte facku, protože to, co jsme právě zažili v Paříži v metru, to bylo neskutečné. Měli jsme z první zastávky úplně narvaný vlak a každý další zastávce tlačila miliarda lidí, tyjo. Jeden tam odpadl, tyjo, chudák. No každopádně, dojeli jsme na vlakový nádraží, strašně obrovský, tyjo, 21. 21 tady asi kolí, ještě možná víc. A teďka už konečně jedeme na final destination. No, dnešní den stál za to teda. Tady je jako termos dorma, jo. Nebo celková Paříž. Byla jako krásná, ale rozbil se mě displej. Za mobil za 26,5 tisíce a prostý displej. Teďka, když jsme měli odletět, tak jsme zjistili, že máme dvakrát letenky z Prahy do Paříže, ale nemáme z Paříže do Prahy. Takže na letišti jsme to zjistili, kupovali jsme další novou letenku na zítra ráno. Tentokrát už snad správně Paříž, Praha. A museli jsme se dostat na nový, jo, ještě jsme museli objednat nový ubytování. A letiště, ze kterého včera letíme, zítra letíme, tak je 85 km od Paříže. Takže jsme se úplně z jihu Paříže museli dostat až nakonec. Tak snad se nám to povede. Teďka už nás čeká poslední za vlakem. Jdeme na to. Jdeme na to. Za 4 hodinky odjíždíme. Jaký hovno. No, každopádně zdravíme vás z ubytování. Jsme tyjo v luxusním tyjo okolíku. Je to jako hodně pěkný. Takže dnešní den stál opravdu za to, ale došli jsme až do konce, bojovali jsme a teďka jdem spát. Zítra sami vyzvítězíme. Takže máme 7:30 ráno, právě jsme se vydali na autobusovou zastávku, která nás odveze na letiště. Noc byla v pohodě, nasnídali jsme se a snad už dneska dojedem. Snad jo. Odlet z Paříže pokus číslo 2. Bude o jeden den déle. Ty vole, to jsem nezažil ještě. Kdyby mě to někdo vyprávil, že se to někomu stane, tak se směju jak svině. A teď se budou lidi smát nám. Další úkol splněn. Autobusovou zastávku jsme našli. Teďka čekáme 10 minut, než pojede autobus. A na závěr naší cesty nám začalo pršet. Nám prší štěstí asi, konečně. To bych to odletěl, než prší štěstí. Jo, pro nepříznivé podmínky letrušíme, ty vole. Ty už se posral. Tak. Už jsme oficiálně na letiště. Už jsme tady. Už jenom projít gatem do letadla a čus. Tady tím gatem. Takže už se to blíží, konečně. Už se to blíží. Už se blížíme. U Prahy, skoro. Po dvou dnech jsme konečně v letadle.
Hurá! Budem pustit. 10 litrů, 10 litrů fajzlu. Se poseru, ty. Ty vole, konečně zpátky. Mamka. Madr. Čau. To není možný. Jsem na Slavíně, zajedu do práce. Něco tam pošlu vychat a do páry. Do Slavíčky. Vyklepat nohy, protože jsme za 4 dny nachodili přes 70 km. Naťapkali. Tak si jdeme zrelaxovat.